Ahojte, krásný den. Ráda bych vás přivítala u dalšího dílu našeho esenciálního průvodce. Tentokrát o jednodruhových kosmetických olejích, které má Bevit v nabídce. Kvůli obsáhlosti tématu bude díl rozdělen na dvě části. Pokud mě dnes vidíte poprvé, jmenuji se Eva a Bevit pracuji jako produktová manažerka holistické kosmetiky a konzultantka v péči o pleť a tělo. Stěžejními produkty Bevit holistické kosmetiky jsou 100% čisté esenciální vody, 50 ml pleťová séra a 200 ml nejen tělové směsi. Pleťová séra i tělové směsi obsahují jedinečnou účinnou složku Gemma Complex, doplněnou o esenciální oleje v terapeutické kvalitě. Díky tomuto synergickému spojení jsou Bevit holistické kosmetické přípravky unikátní svými účinky, čistotou a komplexností péče s přidanou aromaterapeutickou hodnotou. Nicméně, abychom vyhověli nárokům široké škaly našich zákaznic a zákazníků, má Bevit také rozsáhlou nabídku jednodruhových kosmetických olejů. V postupu péče o pleť mají své místo po použití Bevit Cleanseru na odličení a čištění a po použití Bevit esenciální vody jako tonika. Stejně jako pleťová séra je potřeba aplikovat kosmetické oleje na pleť navlhčenou esenciální vodou. Ta pomáhá olejovým molekulám prostoupit do hloubky pokožky, kde ji společně vyživí a hydratují. Kosmetické oleje se aplikují na pleť, krk, dekolt i tělo a fungují jako součást každodenní rutinní péče. Jsou vhodné i jako základní oleje pro přípravu vlastních kosmetických kombinací. Společně s Bevit esenciálními oleji prodlouží vstřebávání esencí a podpoří tak vaši psychiku, pomohou relaxovat a harmonizovat vaše tělo. Pro lepší orientaci si Bevit kosmetické oleje rozdělíme do 6 menších skupin. V první skupině jsou oleje lehké, vhodné pod make-up, na léto a na běžné dny. Druhá skupina zahrnuje oleje dobře pečující o vlasy a nehty. Do třetí skupiny řadíme oleje vhodné k lokálnímu ošetření. Čtvrtou skupinu tvoří oleje vhodné na problematickou pleť. Do páté skupiny patří oleje se speciálními účinky, například ty, které si poradí s pigmentovými skvrnami. A v šesté skupině jsou oleje výrazně hydratující, výživné s anti-aging efektem. Tato skupina bude samostatně v druhé části tohoto dílu. Oleje z těchto skupin mohou libovolně migrovat v závislosti na tom, co si sami vypozorujete a navnímáte, že je pro vás dobré. Váš výběr může být závislý i na různých obdobích, například v létě pleť potřebujete odlehčit a jemně chránit. V podzimním a zimním období vaše pleť uvítá kombinaci se silnějšími bevicéry, zatímco jemná pokožka vašich dětí má zase úplně jiné potřeby. Pojďme si nyní spolu podívat na jednotlivé skupiny olejů. První skupina je tvořena oleji lehce vstřebatelnými, hydratujícími, vhodnými pod make-up na léto a na běžné dny. Patří do něj následující oleje. Amarantový olej neboli laskavá péče s vysokým obsahem vitamínu E a unikátním zastoupením mastných kyselin pokožku čistí a zvláčňuje. Je hotovým pokladem pro suchou, citlivou a zralou pleť. Redukuje jemné vrásky, podporuje elasticitu pleti a hodí se i jako podkladová báze pod make-up. Malinový olej vytváří na pleti jemný lipidový film, zadržující vlhkost a tím zvyšuje elasticitu pokožky. Velmi jej ocení pleti zralé a dehydratované. Olej jemně chrání před UV zářením a tím přispívá k dobrému stavu kolagenu. Pleť si tak zachová mladistvý vzhled. Další z této řady je meruňkový olej a ten je vhodný pro všechny a díky své jemnosti i pro ty nejcitlivější pokožky. Pro vysoký obsah vitamínu A a E má výjimečnou schopnost regenerace, podporuje obnovu buněk a tím udržuje pokožku mladistvou a šťavnatou. Suchým a poškozeným vlasům dodává lesk a pružnost a stejné účinky má i na celé tělo. Je to olej vhodný doslova od hlavy až k patě a pro celou rodinu. Další je olej guava. Ten je přeplněný antioxidanty, minerálními látkami a mastnou kyselinou linolenovou, proto dokáže nabudit suché a mdlé pleti, pomůže udržet jejich elasticitu
a zabrání tak projevům předčasného stárnutí. Je velmi lehký a neucpává pory, je tedy vhodný i pro problematickou pleť. Okurkový olej, to je Bevit nejlehčí olej, ideální pro ty, kteří mají obavu, že by se po aplikování oleje na pleť leskly jako zrcadlo. Začněte okurkovým olejem. Ten naprosto dokonale splyne z vaší pletí. Ale je výjimečný i vysokou hladinou fytosterolů, vitaminu C a B1 a kyseliny linolenové, které pokožku sklidní, chrání lipidovou bariéru, zlepšují pružnost a rozjasní. Je skvělou volbou pro suché, problematické a zralé pleti a může být přínosem i pro sluncem spálenou pokožku. Je synonymem svěžesti, čistoty a relaxu. Melounový olej ze semínek má velkou schopnost postarat se o hydrataci, stejně jako plody melounu samotné. Zjemňuje vzhled rozšířených pórů, protože je neucpává, má velmi lehkou texturu a díky tomu se rychle vstřebává. Obsažené vitaminy A a E pleť chrání a rozzáří. Druhá skupina obsahuje oleje dobře pečující o vlasy a nehty. Patří sem olej cibulový, který pro svůj vysoký obsah síry zaručí výživu vlasovým folikulům a přispívá tak k dobrému stavu vlasů. Minimalizuje její hlámání, brání vzniku roztřepených konečků, celkově vlasy posiluje, udržuje optimální pH vlasové pokožky a bojuje proti lupům. Henna olej je vlasový olej, který se hodí především pro červené a brunetové vlasy. Má pro naše vlasy 4 základní blahodárné účinky. Za prvé zvýrazňuje barvu, a to díky červeno-oranžové látce, která se váže na vlasový keratin. Za druhé působí jako skvělý přírodní UV filtr, který chrání strukturu vlasu. Za třetí vyrovnává pH vlasové pokožky a tím zabraňuje tvorbě lupů a předčasnému vypadávání vlasů. A za čtvrté henna olej povrchovou strukturu vlasu zacelí a vyhladí. Tím jsou vlasy lesklejší a pevnější. Do této skupiny patří také olej z kolokvinty obecné, pomáhá růstu a revitalizaci vlasů a velkým přínosem může být i pro problematickou pokožku hlavy. Olej řeřichový má vysoký obsah bioaktivních látek a tím poskytuje výživu vlasovým folikulům, což se projeví silnými a zdravými vlasy. Olivový olej, který známe spíše z kuchyně, je výborný na regeneraci poškozených vlasů a předchází i dalšímu poškození vlivem například fénování či žehlení, ale i vlivem chladného zimního počasí. Vyhlazuje, hydratuje a navrací lesk. Do této skupiny patří i oleje amarantový, ten si poradí s poškozenými konečky vlasů a lámavými nehty. Guava olej dodá vitalitu a lesk namáhaným vlasům, meruňkový, avokádový, arganový olej a o naše vlasy umí pečovat i oleje kiwi, rakitníkový, višňový, ricinový, paraořechový, olej ze semen hlávkového salátu, ale i melounový olej, který vlasy celkově osvěží a provoní. Třetí skupina, tam patří oleje vhodné k lokálnímu ošetření. Například třezalkový olej, ten pokožku regeneruje a zvláčňuje a vaši psychiku příjemně sklidní. A právě pro své jemné a sklidňující působení může být přínosem pro problematickou a citlivou pokožku i pokožku spálenou sluncem. Atamanu olej pro své hodnotné dávky mastných kyselin a vitamínů se používá k lokálnímu ošetření a na problematické pokožky. Pokud jej použijete na celou pleť, má schopnost ji celkově zvláčnit. Další oleje vhodné k těmto účelům jsou například olej z kolokvinty obecné, nimbový olej anebo dračí krev. Čtvrtou skupinu tu tvoří oleje vhodné na problematickou pokožku a k ošetření pupínků. Například olej Sacha Inchi, ten je lehký a neucpává pory a také vykazuje stahující a čistící účinky, což je ideální kombinace v péči o problematickou pleť. Navíc obsažené fytosteroly brání dehydrataci a projevům, jako je nepříjemné pnutí. Rajčatový olej obsahuje jeden z nejvíce opěvovaných antioxidantů, likopen, který sebevědomě chrání pleť před volnými radikály a UV zářením.
pomáhá vyrovnávat pH v pokožce a spolu se svými stahujícími účinky a schopností redukovat kožní mas velmi efektivně pečuje o problematickou pokožku a bojuje proti pupínkům. Další oleje patřící do této skupiny jsou oleje perilový, guava, olej z hroznových jader nebo brutnákový, který poskytuje pokožce obzvláště šetrnou péči. Pátá skupina, tam patří oleje se speciálními účinky, například ty, které si poradí s pigmentovými skvrnami a celkově sjednotí tón pleti. Patří mezi ně řeřichový olej, který má výraznou schopnost sjednotit tón pleti a může být výborným prostředkem i pro pleť s pigmentovými a stařeckými skvrnami. Nastoluje v pokožce čistící proces a tím i rozzářený a zdravý vzhled. Olej z pšeničných klíčků a mrkvový olej, ty se pyšní přirozeným SPF. Šípkový a švestkový olej si poradí s problematickou pokožkou a pigmentovými skvrnami. Pupalkový olej se také hojně využívá pro ošetření nerovností pokožky způsobenými nadměrným namáháním. Konopný olej se používá ke zmírnění projevu pomerančové kůže. Toto video jsme pojali více informativně, abyste si mohli sami rozhodnout, jaké oleje jsou právě pro vás. Každý jsme jedinečný a máme specifické potřeby. Součást holistického přístupu k péči o pleť pomocí přírodní Bevit kosmetiky je poznání sama sebe, ale i svého nejbližšího okolí. Líbilo se vám video? Odebírejte náš kanál a nenechte si ujít celého kosmetického průvodce. Odkazy na kosmetické oleje, o kterých jsme si povídali, najdete dole pod videem. Celou nabídku jednodruhových kosmetických olejů najdete na webu bevit.lav. A kdybyste potřebovali doplňující informace, napište mi na eva.navratová@bevit.lav. A já vám přeji, ať vám naše výrobky přináší odvahu při poznávání a celkově radost do života.